Metal Fest Open Air se vrací a bude o den delší. Těšte se na metalovou legendu Running Wild, holandskou hvězdu Within Temptation, trash mlátičku Creator, Švýcary Elevate, přijede i metalová diva Doro, finská Sonata Arctica, švédská death metalová smršť Hypocrisy a mraky dalších. Metal Fest Open Air. Od 2. do 5. června tradičně v amfiteátru Lochotín v Plzni. Více na www.metalfest.cz.